Představte si, že jdete domů z práce a uslyšíte slova, která vám navždy změní život. Martin Svoboda, 23letý samoživitel, se právě vracel z další vyčerpávající směny v továrně. Myslel jen na svou 6letou dceru Teresku, která na něj čekala doma. Pak zazněl ten tichý, zoufalý hlas. Můžete mě obejmout? U studené zdi obchodního centra seděla 15letá dívka, špinavá, vyhublá, s očima plnýma strachu a naděje zároveň. Většina lidí by prošla kolem. Vždyť kdo má čas na cizí problém? Martin se zastavil. To obětí trvalo pouhých několik sekund, ale rozhodnutí, které udělal poté, změnilo 2 životy navždy. Anička nebyla jen další bezdomovecká dívka. Byla to mimořádně inteligentní studentka, která po tragické smrti rodičů skončila na ulici. A Martin? Ten se rozhodl udělat něco, co považoval za nemožné, pomoci. Než se vrátíme zpět k příběhu, řekněte nám, odkud se díváte, a pokud vás tento příběh oslovil, určitě se přihlaste k odběru, protože zítra jsem si pro vás připravil něco mimořádně speciálního. Martin Svoboda měl 23 let a celý svět na bedrech. Jeho den začínal ve 4 ráno, když tiše vstal, aby nevzbudil svou 6letou dceru Teresku. V malém bytě v paneláku na okraji města se snažil být zároveň tátou i mámou, což se mu dařilo s proměnlivým úspěchem. Jeho žena Klára zemřela před 2 lety na rakovinu. Od té doby se Martin snažil udržet rodinu nad vodou sám. Pracoval 12 hodin denně v továrně na zpracování kovů, kde jeho ruce denně opracovávaly tisíce kusů. Práce byla tvrdá a monotónní, ale platila relativně dobře a Martin si nemohl dovolit být vybíravý. Tati, kdy přijdeš domů? Ptávala se ho často Tereska večer telefonem. Jeho srdce se pokaždé sevřelo, když slyšel ten malý, smutný hláse. Paní Novákova z vedlejšího bytu hlídala Teresku po škole výměnou za drobné služby, občasné nákup. Byla to milá žena kolem 60, která ztratila vlastního syna při autonehodě a v Teresce našla náhradu za vnuka, kterého nikdy neměla. V ten středeční večer byl Martin obzvlášť unavený. Stroj číslo 14 se celý den porouchával, on musel zůstat přes čas, aby doháněl výrobu. Když konečně vyšel z továrny, byla venku tma a začínalo maholit. Zastavil se u malého obchůdku koupit chleba a jogurt pro Teresku na snídani. Jediné, na co mu zbývaly peníze do výplaty. Právě když míjel obchodní centrum, uslyšel ten tichý hlas. Můžete mě obejmout? Martin se otočil a spatřil dívku, možná 15letou, schovanou pod přístřeškem u zdi. Měla na sobě roztrhanou bundu, která byla kdysi růžová, a rozbité tenisky. Její tmavé vlasy byly mastné a zamotané, ale ty oči byly zvláštní. Nebyly v nich prázdnota nebo lhostejnost, kterou člověk očekával u bezdomovců. Byly v nich inteligence a něco, co se podobalo naději. Promiňte? Zeptal se Martin a přistoupil blíž. Jenom mě někdo obejměte, opakovala dívka tišej. Nepotřebuju peníze ani jídlo. Jen někdo, aby mě objal. Martin se na chvíli zastavil. V kapse měl telefon, kde na něj čekala zpráva od paní Novákové, že Tereska udělala úkoly a už spí. Měl jít domů, ohřát si večeři a připravit se na další dlouhý den. To bylo rozumné řešení. Místo toho se sklonil a objal neznámou dívku. Byla studená a třásla se. Obětí trvalo možná půl minuty, ale Martin cítil, jak se její tělo postupně uvolňuje. Když se od ní oddálil, viděl v jejich očích slzy. Děkuju, šeptala. Já jsem Anička. Martin, představil se. A teď mi řekni, kdy jsi naposledy jedla? Anička se na něj podívala překvapeně. Zřejmě nečekala další otázky. Včera ráno, myslím. Martin se podíval na svou tašku s chlebem a jogurtem. Zítra koupí něco jiného. Pojď se mnou, řekl konečně. Dáš si večeři a pak se uvidí. Cesta domů trvala 20 minut pěšky. Anička šla vedle něj tiše. Občas se otočila, jako by ověřovala, že ji skutečně někam vede. Martin zatím přemýšlel, co udělá. Nemohl ji nechat v bytě přes noc. Co by tomu řekla paní Novákova? A hlavně, co Tereska? Kde bydlíš? Zeptal se. Nikde, odpověděla jednoduše. Rodiče zemřeli před rokem při nehodě. Bydlela jsem chvíli u tety, ale ta mě vyhodila. Od té doby spím venku nebo v noclehářnách, když mají místo.
A škola? Anička se na něj podívala ostře. Chodila jsem na gymnázium. Měla jsem samé jedničky. Chtěla jsem studovat medicínu. Ale když nemáte adresu a čisté oblečení. Nechala větu nedokončenou. Martin otevřel dveře bytu a zapnul světlo. Byl na malý poměr čistý. Každé ráno před odchodem do práce vše uklidil, protože věděl, že se vrátí unavený. Anička stála ve dveřích a rozhlížela se. To je krásné, řekla tiše a ukázala na fotografii na komodě. Byl na ní Martin s Klárou a malou Tereskou někde v parku. To je moje žena, řekl Martin. Zemřela před 2 lety. A to je vaše dcera. Tereska. Má 6 let a je má celá rodina. Martin se na Aničku podíval. Poslouchej, můžeš tady zůstat přes noc, ale zítra ráno budeme muset vymyslet něco jiného. Nemůžu si dovolit problémy se sociálními službami. Anička kývla. Rozumím. Děkuju, že jste byl laskavý. Martin jí připravil jednoduchý večeři. Chleba s párkem a čaj. Sledoval, jak jí, a všiml si, že má krásné způsoby. Nejedla jako někdo, kdo dlouho hladoví, ale pozorně a vděčně. Odkud jsi? Zeptal se. Z Brna původně. Rodiče byli učitelé. Anička si otřela rty ubrouskem. Teta bydlí tady, proto jsem sem přišla. Myslela jsem, že mi pomůže, ale... Co se stalo? Anička se na chvíli odmlčela. Řekla mi, že nemá místo pro další hubu k nakrmení. A že jestli chci bydlet u ní, musím nechat školy a jít pracovat. Když jsem odmítla, vyhodila mě. Martin cítil, jak se mu v žaludku něco sevírá. Tohle dítě mělo být ve škole, mělo mít domov a budoucnost. Místo toho spalo na ulici, protože někdo byl příliš sobecký na to, aby pomohl. V tu chvíli se otevřely dveře a dovnitř vešla ospalá Tereska v růžovém pyžamu. Tati? Řekla a protřela si oči. Pak si všimla Aničky. Kdo to je? Martin se na dceru usmál. To je Anička. Zůstane u nás přes noc. Tereska se na Aničku podívala se zvědavostí typickou pro 6leté děti. Budeš si se mnou hrát? Zeptala se nevinně. Anička se poprvé za celý večer usmála. Jestli budeš chtít. A v tu chvíli Martin věděl, že jejich životy se právě navždy změnily. Ráno přišlo příliš rychle. Martin se probudil s vědomím, že v obývacím pokoji na gauči spí cizí dívka, kterou včera vzal ze studeného chodníku. Když tiše prošel kolem, viděl, že Anička už je vzhůru, úhledně složila přikrývku a prohlíží si knihy na police. Dobré ráno, zašeptal. Dobré ráno. Děkuju za noc, odpověděla tiše. Už půjdu. Martin se na ni podíval. Ve světle dne vypadala ještě mladší a zranitelnější. Počkej, snídej aspoň něco. Zatímco připravoval snídani, Tereska vběhla do kuchyně ve školním oblečení. Okamžitě si všimla Aničky a rozběhla se k ní. Dobré ráno. Jak ses vyspala? Můžeme si hrát? Sypala ze sebe otázky. Anička se usmála poprvé od předchozího večera. Vyspala jsem se krásně. Děkuju. A možná si zahrajeme někdy jindy. Proč jindy? Zůstaneš tady? Tereska se otočila na otce. Viď taky, že může zůstat? Martin cítil, jak se mu sevřel žaludek. Jak vysvětlit 6leté holčičce složitost situace? Teresko, Anička má svůj život a my máme svůj. Ale ona může bydlet v mém pokoji. Mám tam patrovou postel. V tu chvíli si Martin všiml něčeho, co ho předchozí večer minulo. Na stole ležela Tereschina domácí úloha z matematiky. Byly to příklady na násobení, které obvykle Teresce dělaly problémy. Tentokrát však byly všechny správně vyřešené a napsané úhledným písmem. Teresko, kdo ti pomohl s úkolama? Zeptal se opatrně. Anička. Když jsem se ráno probudila, tak mi všechno vysvětlila. Je na to moc šikovná. Tereska se rozčilila. Ukázala mi trik, jak si pamatovat tabulku. Martin se podíval na Aničku, která zčervenala. Promiňte, nechtěla jsem se plést do vašich věcí. Jen jsem viděla, že má s kým problémy. Jak dlouho jsi na to potřebovala? Přerušil ji Martin. Na co?
Na vyřešení těch příkladů a naučení Teresky tabulku. Anička se na chvíli zamyslela. Asi 10 minut? To není těžké, když se to správně vysvětlí. Martin zíral. Teresce obvykle tahvalo vyřešení podobných úkolů celou hodinu s jeho pomocí a často ji to dohánělo k Suzám. Jaké jsi měla známky ve škole? Zeptal se. Samé jedničky, řekla Anička tiše. Měla jsem dokončit deváťák a pak jít na gymnázium s rozšířenou matematiku a přírodovědou. Chceš být doktor? Anička se na něj podívala s něčím jako bolestí v očích. Chtěla. Teď už nevím. Bez školy, bez domova. Nedomluvila. Martin si sedl ke stolu a chvíli tiše přemýšlel. V hlavě se mu honily myšlenky. Tereska potřebovala pomoc s učením. On na to neměl čas ani znalosti. Anička potřebovala střechu nad hlavou a možnost dokončit vzdělání. A on? On potřeboval pomoc se vším. Poslyš, řekl konečně. Mám nápad. Co kdybys zůstala trochu déle? Mohla bys pomáhat Teresce s učením a já ti mezitím pomůžu vyřešit situaci se školou. Anička na něj nevěřícně zírala. Myslíte to vážně? Víš co, pokazím ti to za tebe, výsila se Tereska s úsměvem. Můžeme si hrát na školu a ty budeš učitelka. Martin se usmál. Možná to byla bláznivá myšlenka. Možná se dostal do situace, kterou nezvládne. Ale když viděl, jak se Aničce rozsvítily oči a jak nadšeně ji objala Tereska, věděl, že udělal správné rozhodnutí. Ale budou pravidla, řekl vážně. Musíš mi slíbit, že se pokusíme najít způsob, jak tě dostat zpátky do školy. A musíš pomáhat s Tereskou a domácností. Slibuju. Anička skočila, objala ho. Slibuju všechno. V tu chvíli Martin ještě nevěděl, jak komplikovaná cesta je čeká. Nevěděl o úřednických překážkách, finančních problémech a lidech, kteří se je pokusí rozdělit. Věděl jen, že právě pozval do svého života někoho, kdo možná změní všechno. A poprvé po dlouhé době se nebál budoucnosti. Pávní týden byl náročný. Martin si rychle uvědomil, že jeho malý byt není stavěný pro 3 lidi. Anička spala na gauči v obývacím pokoji, ale to znamenalo, že nemohla mít žádné soukromí. Její věci, to málé, co měla, se vešly do jedné tašky. Peníze byly ještě větší problém. Martin si večer při svíčce počítal a přepočítával rodinný rozpočet. 2000 za nájem, 1000 za energie, 500 za jídlo pro 2 osoby. Teď potřebovali jídlo pro 3, Anička nutně potřebovala oblečení. Tati, proč píšeš čísla? Zeptala se Tereska, která seděla vedle něj při stole. Počítám, kolik peněz potřebujeme na život, vysvětlil jí. A máme dost. Martin se podíval na svou dceru a pak na Aničku, která tiše umývala nádobí u dřezu. Budeme muset být opatrnější s penězi. Možná nebudeme chodit tak často do zmrzlinárny. Tereska jen pokývala. Pro dítě její věku to bylo překvapivě chápající. Anička se otočila od dřezu. Může mi najít nějakou práci? Třeba na víkendy nebo po škole? Martin se na ni podíval. Aničko, ty ještě nejsi ani v evidenci školy. Musíme vyřešit spoustu věcí předtím, než začneme řešit práci. Pávní překážkou byla adresa. Bez trvalého bydliště nemohla Anička chodit do školy. Martin se vydal na městský úřad, kde strávil celé odpoledne ve frontách a kancelářích. Takže chcete přihlásit nezletilou osobu k trvalému bydlišti? Zeptala se úřednice s netrpělivým výrazem. Ano, je to dcera známých, kteří zemřeli. Máte potvrzení o smrti rodičů? Máte souhlasné prohlášení ostatních rodinných příslušníků? Máte potvrzení o opatrovnictví? Martin cítil, jak se mu sevřel žaludek. To znamená, že potřebuju být její opatrovník? Samozřejmě. Bez toho ji nemůžeme přihlásit. Cesta domů byla dlouhá a plná pochybností. Martin si uvědomil, že se pustil do něčeho, čemu vůbec nerozuměl. Opatrovnictví znamenalo soudy, advokáty, peníze, které neměl. Když dorazil domů, našel Aničku a Teresku u kuchyňského stolu, kde spolu kreslil. Podívej, tati, ukázala mu Tereska obrázek. To jsme my 3.
Na papíře byli nakreslení 3 paličkoví lidé dážící se za ruce před malým domečkem. Nad nimi svítilo velké žluté slunce. To je krásné, zlatíčko, řekl Martin a pohladil dceru po hlavě. Anička mi pomohla s kreslením rukou. Umí to moc dobře. Martin se podíval na Aničku, která se usmívala, ale v jejich očích bylo něco, co se podobalo smutku. Jak to dopadlo na úřadě? Zeptala se tiše. Martin si sedl ke stolu. Složitěji, než jsem čekal. Potřebujeme vyřídit spoustu papírů. Možná by bylo lepší, kdybych odešla, řekla Anička téměř šeptem. Ne, vykřikla Tereska a chytila Aničku za ruku. Nechci, abys odešla. Martin se na obě díval. Viděl strach v Teresčiných očích a rezajnaci v Aniččiných. V tu chvíli se rozhodl. Nikdo nikam nejde, řekl pevně. Najdeme způsob, jak to vyřešit. Jen to bude távat trochu déle, než jsem myslel. Druhý týden přinesl pávní změny k lepšímu. Anička se rychle naučila rytmus domácnosti a bez povšimnutí převzala část domácích prací. Martin přicházel z práce a našel uklizeno, večeři připravenou a Teresku s hotovými úkoly. Nemusíš dělat všechno, řekl jí jednoho večera, když viděl, jak žehlí jeho košile. Chci pomáhat, odpověděla jednoduše. Je to nejmenší, co můžu udělat. Tereska rozkvétala. Její známky se zlepšily a učitelka si všimla, že je v hodině aktivnější a šťastnější. Dokonce si s Aničkou začala číst knihy, které dříve považovala za příliš těžké. Anička mě naučila nový způsob čtení, vyprávěla Martin večer. Když neznám nějaké slovo, nevzdávám to, ale zkusím uhodnout z ostatních slov kolem. Ale nebyla to jen jednosměrná pomoc. Anička pomalu odkládala pláštík opatrnosti, který si během měsíců na ulici vybudovala. Začala se usmívat častěji, smát se na Teresčiny vtípky a dokonce občas diskutovat s Martinem o zprávách v televizi. Myslíš si, že je správně, aby politici slibovali věci, které nemohou splnit? Zeptala se jednou při večeři. Martin zvedl obočí. To je hluboká otázka pro 15letou. Na gymnáziu jsme měli diskusní kroužek, řekla a zčervenala. Ráda přemýšlím o tom, jak věci fungují. Tyto rozhovory se Martinovi líbily. Po dlouhé době měl s kým sdílet myšlenky složitější než jak byl tvůj den? A udělala si úkoly. Na večer, když Tereska spala, se Anička často probouzela ze snů s křikem. Martin pávně nevěděl, co dělat, ale postupně se naučil, že nejlepší je sedět si vedle ní a tiše mluvit, dokud se neuklidní. Pořád s ním o nehodě, svěřila se mu jednou v 2:30 ráno. Vidím auto, které narazilo do našeho. Slyším křik mámy. Chceš o tom mluvit? Zeptal se jemně. Anička chvíli mlčela. Jeli jsme z nákupu. Bylo sobotní odpoledne a měli jsme nakoupené věci na celý týden. Táta říkal nějaký vtip a máma se smála. Hlas se jí třásl. A pak najednou bylo všechno tiché. Martin jí vzal ruku. Promiň. To muselo být strašné. Nejhorší bylo potom. V nemocnici, když mi řekli, že jsem zůstala sama. A pak u tety, která mi pořád opakovala, že jsem pro ní břemeno. To není pravda, řekl Martin pevně. Nejsi břemeno. Jsi chytré a laskavé dítě a každý, kdo to nevidí, je slepý. Anička se na něj podívala překvapeně. Vážně si to myslíte? Vážně. Po takových rozhovorech obvykle oba usnuli lépe. Martin si uvědomoval, že Anička potřebuje nejen střechu nad hlavou, ale i někoho, kdo jí naslouchá a cení si jí. 3. týden přinesl nový problém. Paní Nováková se zastavila s obavami ve tváři. Martine, lidé si povídají, řekla váhavě. Někteří sousedé se ptají, proč u vás bydlí cizí dívka. A co jim říkáte? Zeptal se Martin. Že to není moje věc, odpověděla rázně. Ale možná byste měl být opatrný. Někdo by mohl zavolat sociálku. Martin cítil, jak se mu sevřel žaludek. Sociální služby byly přesně to, čeho se bál nejvíc. 4. týden přinesl pávní oficiální návštěvu. V sobotu ráno zaklepala na dveře žena ve středním věku s aktovkou a vážným výrazem. Dobrý den, jsem paní Kratochvílová ze sociálních služeb, představila se.
Dostali jsme oznámení, že zde bydlí nezletilá osoba bez žádného opatrovnictví. Martin cítil, jak se mu pot objevuje na čele. Anička je dcera známých. Dočasně u nás bydlí, dokud nevyřešíme všechny formality. Mohu ji vidět? Anička vyšla z obývacího pokoje v čistém oblečení, které jí Martin koupil předchozí den. Vypadala zdravě a spokojeně, nic jako dítě, které by bylo zanedbávané. Dobrý den, řekla zdvořile. Paní Kratochvílová si ji prohlédla. Jak dlouho zde bydlíš? 4 týdny, odpověděla Anička upřímně. A kde jsi bydlela předtím? Anička se podívala na Martina, který neznatelně pokývl. U tety. Ale tam to nešlo, tak jsem nějakou dobu spala venku. Venku? Paní Kratochvílová si zapisovala. Kolik ti je let? 15. A pan Svoboda není tvůj zákonný opatrovník? Ne, řekla Anička tiše. Martin zasáhl. Právě to řešíme. Chceme požádat o opatrovnictví, ale potřebujeme pomoc s papírováním. Sociální pracovnice se na něj podívala. Víte, že bez žádného opatrovnictví zde Anička nemůže bydlet? A že ji musíme umístit do dětského domova nebo k jiným příbuzným? Do dětského domova, vykřikla Tereska, která naslouchala ze svého pokoje. Ale proč? Paní Kratochvílová se otočila na malou holčičku. Protože každé dítě musí mít někoho, kdo se o ně stará oficiálně. Ale my se o ní staráme, tahovala na svém Tereska. Martin vzal dceru za ruku. Teresko, běž si hrát do pokoje. My to vyřešíme. Když Tereska odešla, obrátil se na sociální pracovnici. Paní Kratochvílová, Anička je tady šťastná a v bezpečí. Pomáhá mi s Tereskou, učí se, připravuje se na návrat do školy. Nemůžete nám dát čas to vyřešit? Kolik času potřebujete? Martin se podíval na Aničku, která stála tiše, ale s rukama sevřenýma v pěst. Měsíc? 2? Paní Kratochvílová si chvíli prohlížela poznámky. Podívám se, co můžu udělat. Ale budete muset prokázat, že podáváte žádost o opatrovnictví. A já se vrátím za 2 týdny zkontrolovat situaci. Když odešla, v bytě zavládlo ticho. Promiň, řekla Anička. Nechtěla jsem vám dělat problémy. Ty nám žádný problémy neděláš, řekl Martin pevně. Jdeme do toho oficiální cestou. Následující pondělí si Martin vzal volno a vydal se hledat advokáta. Po 3 kancelářích konečně našel právníka, který byl ochoten se případem zabývat. Opatrovnictví nezletilé osoby bez rodinných vazeb je složité, vysvětloval mu pan doktor Novotný. Budeme potřebovat doložit vaše finanční zabezpečení, bydlení, morální způsobilost. Kolik to bude stát? Zeptal se Martin s obavami. Asi 30 000, řekl advokát. Martin cítil, jak se mu podlomily nohy. 30 000. To byla víc než jeho 4měsíční úspory. Existuje nějaký způsob, jak to financovat postupně? Můžeme se domluvit na splátkách, řekl advokát soucitně. Ale část peněz budeme potřebovat hned na spuštění řízení. Martin se vrátil domů se smíšenými pocity. Na jednu stranu konečně věděl, jaké kroky musí udělat. Na druhou stranu částka 30 000 korun pro něj znamenala obrovský finanční problém. Jak to dopadlo? Zeptala se Anička, sotva vstoupil do bytu. Martin si sedl ke stolu a vyložil jí celou situaci. Budeme to muset vzít postupně. Nejdřív seženu peníze na advokáta, pak začneme oficiální řízení. Možná bych měla odejít, řekla Anička tiše. Nechci, aby kvůli mně. O tom nechci ani slyšet, přerušil ji Martin. Najdeme způsob. Následující týden se Martin rozhodl pro drastický krok. Vzal si další práci na víkendy, uklízel kanceláře v noci, o sobotách pomáhal stěhováním. Přišel domů vyčerpaný, ale s dodatečnými 2 000 korun týdně. Anička si jeho únavy všimla. Příliš moc pracujete kvůli mně. Nepracuju kvůli tobě, řekl a usedl těžce do křesla. Pracuju pro naši rodinu. Slovo rodina Aničku zarazilo. Nikdo ji už dlouho nenazval součástí rodiny. Mezitím se situace ve škole zlepšovala. Ředitelka místní základní školy, paní Svobodová,
se setkala s Martinem Aničkou. Můžeme ji přijmout jako hospitující žačku, dokud se nevyřeší opatrovnictví, nabídla. Anička je výjimečně nadaná a bylo by škoda, aby ztratila další rok. Vážně? Zeptala se Anička s nevěřícím úsměvem. Vážně, ale bude to neoficiální, nebude dostávat známky ani vysvědčení, dokud nebude řádně přihlášená. To bylo pávní skutečně dobré znamení za dlouhou dobu. Anička začala chodit do školy a její radost byla nakažlivá. Přicházela domů s očima zářícím a nadšením. Dnes jsme měli chemii, vyprávěla Martinovi. Učitel řekl, že mám talent na přírodní vědy. Ale ne všechno bylo růžové. V pátek večer se Martin vrátil z práce a našel Aničku v Sujuzách. Co se stalo? Zeptal se znepokojeně. Volala mi teta, řekla mezi vzliky. Zjistila, kde jsem. Říkala, že nemám právo být šťastná, když moji rodiče jsou mrtví. Martin cítil, jak se v něm vře zlost. Dala ti své telefonní číslo? Anička přikývla. Martin vytočil číslo a čekal, až se někdo ozve. Paní Kratochvílová? Tady Martin Svoboda. Jsem opatrovník Aničky Novákové. Nejste její opatrovník, ozvalo se z telefonu nepříjemný hlas. Možná neoficiálně, ale fakticky ano. A chci vám říct jediné. Pokud Aničku ještě jednou budete obtěžovat, obrátím se na policii kvůli obtěžování nezletilé osoby. Vy si nemyslíte. Martin zavěsil. Anička se na něj dívala s obdivem. Děkuju. Za co? Za to, že mě bráníte. Nikdo mě předtím nebránil. V tu chvíli se Martin rozhodl definitivně. Bez ohledu na náklady a problémy udělá všechno proto, aby se Anička stala oficiálně součástí jejich rodiny. Byla to už nejen otázka pomoci, byla to otázka lásky. Další týden přinesl překvapivou návštěvu. Martinova matka, která žila v domově důchodců ve vedlejším městě, se dozvěděla o situaci od paní Novákové. Chci ji vidět, řekla prostě, když zavolala. Tu dívku, pro kterou můj syn riskuje všechno. Martinova matka paní Svobodová dorazila v neděli odpoledne. Byla to drobnější žena se stříbrnými vlasy a bystrým pohledem, která se opírala o hůl. Anička byla nervózní celé dopoledne. Co když se jí nebudu líbit? Ptá se úzkostlivě. Budeš se jí líbit, uklidňoval ji Martin. Máma je moudrá žena. Když babička vstoupila do bytu, Tereska se k ní rozběhla s radostným křikem. Babi! Babi! Paní Svobodová svou vnučku objala a pak se podívala na Aničku, která stála stranou. Takže ty sta slavná Anička, řekla s teplým úsměvem. Slyšela jsem o tobě samé dobré věci. Anička se usmála nejistě. Dobrý den, paní Svobodová. Říkej mi, babi, jako Tereska, řekla starší paní a usedla do křesla. Teď mi vyprávěj, jak se ti tu líbí. Po hodině rozhovoru byla paní Svobodová zjevně okouzlená. Anička jí ukázala Teresčiny zlepšené známky, vyprávěla o škole a o tom, jak ráda pomáhá v domácnosti. Martine, řekla jeho matka vážně, když byly děti v druhém pokoji. Tahle holka není jen chytrá. Je výjimečná. Musíš pro ni udělat všechno. Snažím se, mami, ale ty peníze. O penězích si neděl starosti, přerušila ho. Mám úspory. Dám ti na advokáta. Martin na ni nevěřícně zíral. Mami, to nemůžu přijmout. Můžeš a přijmeš, řekla rázně. Na co jiného bych peníze použila? Na dražší rakev. V pondělí ráno se Martin chystal zavolat advokátovi s dobrou zprávou, když zazvonil telefon. Očekával možná paní Kratochvílovou nebo některého souseda. Místo toho uslyšel neznámý mužský hlas. Dobrý den, hovořím s panem Svobodou. Ano. Jsem advokát Černý, zastupuji paní Janu Kratochvílovou, tetu nezletilé Aničky Novákové, řekl formálním tónem. Můj klient si nárokuje právo na opatrovnictví nad svou neteří. Martin cítil, jak se mu zastavil dech. Cože? Paní Kratochvílová je nejbližší žijící příbuzná dítěte a má právo na opatrovnictví, pokračoval advokát. Také nárokuje zpětně všechny sirotčí dávky, které jí náležely. Ale ona Aničku vyhodila, vykřikl Martin.
To je jen tvrzení nezletilé osoby bez důkazů, odpověděl advokát chladně. Moje klientka tvrdí, že se Anička rozhodla odejít sama proti její vůli. Martin se snažil udržet klid. Anička je tady šťastná a v bezpečí. To je irelevantní. Právo je jasné. Požadujeme předání dítěte do 14 dnů, jinak podáme žalobu na únos nezletilé osoby. Telefon se ozval dlouhým ozývacím tónem. Martin se sesunul do křesla. Telefon stále v ruce. Anička, která přišla ze školy, si všimla jeho výrazu. Co se stalo? Zeptala se zneklidněně. Martin jí celou situaci vysvětlil. Sledoval, jak se Aničce z tváře vytrácí barva a jak se jí třesou ruce. Nechci k ní, řekla tiše, ale pevně. Radši půjdu do dětského domova. To se nestane, řekl Martin a vzal ji za ruce. Najdeme způsob. Když přišla ze školy Tereska a dozvěděla se, co se děje, rozplakala se. Ale proč ji chce ta zlá teta? Vždyť ji nemá ráda. Protože dostává peníze za to, že se o ní stará, vysvětlil jí Martin smutně. To není fér, vykřikla Tereska. Ten večer volal Martin svému advokátovi. Situace je složitá, přiznal pan doktor Novotný. Krevní příbuzenstvo má obvykle přednost před nezletilou adopcí. Ale můžeme argumentovat zanedbáváním a týráním. Jak? Potřebujeme důkazy. Svědky, kteří viděli, jak se k Aničce chovala. Lékařské zprávy, pokud existují. Jakékoliv dokumenty. Anička se ozvala. Možná existuje něco. Co myslíš? Zeptal se Martin. Když jsem bydlela u tety, jednou jsem skončila v nemocnici, řekla tiše. Spadla jsem ze schodů. Nebo aspoň to jsem řekla doktorům. Martin, advokát, se na ně podíval. Ve skutečnosti mě stačila, dokončila Anička šeptem. A možná si to doktoři mysleli taky, protože se ptali divné otázky. Martin cítil, jak se mu sevírá žaludek zlostí. Teta nejen, že Aničku vyhodila, ale ještě ji týrala. Půjdeme do té nemocnice zítra, řekl rozhodně. A najdeme ty zprávy. A co když je to málo? Zeptala se Anička se slzami v očích. Martin ji objal. Pak budeme bojovat dál. Dokud nevyhrajeme. Následující 2 týdny byly nejnáročnější v Martinově životě. Každý den po práci běhal po úřadech, nemocnicích a shromažďoval důkazy. Paní Svobodová mu dala peníze na advokáta, ale psychická zátěž byla obrovská. V nemocnici našli záznamy o Aničkyně návštěvě. Doktor Krejčí si na ně pamatoval. Bylo mi divné, že má ta dívka tak specifické poranění, vysvětloval jim. Vypadalo to spíš na násilné postrčení než na pád ze schodů. Napsala jsem do zprávy podezření na domácí násilí. Proč jste nezasáhla? Zeptal se Martin. Dívka tahovala na tom, že spadla. A když nemám jednoznačné důkazy? Doktorka pokrčila rameny. Ale můžu vám poskytnout kopii zprávy. To byl pávní úspěch. Advokát byl optimističtější. To je dobrý začátek, řekl pan doktor Novotný. Ale potřebujeme víc. Svědky, kteří viděli, jak se k ní chovala. Anička se snažila vzpomenout na sousedy z domu, kde bydlela s tetou. Pan Dvořák z vedlejšího bytu si stěžoval na křik. A paní Horáková ze spodního patra tam jednou dala jídlo, když jsem seděla venku potom, co mě teta zamkla. Martin, advokát, se vydali hledat tyto svědky. Pan Dvořák byl ochotný podat svědectví. Často jsem slyšel křik a nárazy, potvrdil. Ta žena na to dítě řvala strašně. Několikrát jsem chtěl volat policii. Paní Horáková byla ještě konkrétnější. Tuhle holku jsem viděla v zimě sedět na schodech ve svetru, protože ji ta její teta zamkla venku. Dala jsem jí kabát a teplý čaj. Říkala mi, že nemůže domů, dokud se teta neuklidní. Mezitím se Anička snažila pokračovat v normálním životě. Chodila do školy, pomáhá s Tereskou, ale bylo vidět, že se psychicky hroutí. Špatně spala, málo jedla a často se rozebrečela bez zřejmého důvodu. Bojím se, přiznala Martinovi jednoho večera. Co když soud rozhodne, že musím jít k ní? Co když mi nikdo nevěří? Věříme ti my, řekl Martin a objal ji. A máme důkazy. Soud ty důkazy musí vzít v úvahu.
Tereska se také snažila pomoci po svém. Namalovala obrázek pro soudce, jejich rodinu 3 před domečkem se sluncem a duhou. Řeknu mu, že Anička patří k nám, prohlásila odvážně. Teresko, možná nebudeš muset před soudce, vysvětlil jí Martin jemně. Ale chci. Řeknu mu, jak je Anička hodná a jak mi pomáhá s učením. V den před soudním jednáním dorazila nečekaně paní Kratochvílová ze sociálních služeb. Tentokrát měla vážnější výraz než obvykle. Pane Svobodo, dostala jsem zprávu o tom, co se chystá, řekla. Chtěla bych vám říct, že podle mého názoru je Anička u vás v nejlepších rukou. Martin se na ni překvapeně podíval. To znamená, že nás podpoříte? Oficiálně musím zůstat nestranná, odpověděla opatrně. Ale neoficiálně mohu podat zprávu o tom, jaké pokroky Anička za posledních měsíců udělala. A o tom, jak moc se zlepšila situace vaší dcery. To bylo neočekávané povzbuzení. Tu noc se Martin probudil a našel Aničku sedící u okna a zírající do tmy. Nemůžeš spát? Zeptal se. Přemýšlím o rodičích, řekla tiše. O tom, co by řekli na to, co se děje. Co myslíš, že by řekli? Anička se na něj podívala. Mamka vždycky říkává, že skutečná rodina není jen o kávy, ale o lásce a péči. A táta by řekl, abych bojovala za to, co je správné. A co je správné? Zeptal se Martin. Zůstat s vámi, odpověděla bez váhání. Vy jste moje skutečná rodina. V den soudního jednání se všichni oblékli do nejlepších šatů. Martinova matka dorazila, aby je podpořila. Dokonce paní Novákova se nabídla, že bude hlídat Teresku, pokud by bylo potřeba. Budeme ti dážet palce, řekla Tereska, objala Aničku. A já se za vás budu modlit, dodala babička. Před soudem se setkali s advokátem, který prošel všechny důkazy ještě jednou. Máme silnou pozici, ujistil je. Lékařské záznamy, svědky, zprávu od sociálních služeb. A hlavně máme pravdu na své straně. Anička dážela Martina za ruku, když vcházeli do soudní budovy. Ať to dopadne jakkoliv, děkuju vám za všechno, šeptala. Ještě jsme nevyhráli, odpověděl Martin. Už jste vyhráli, řekla a usmála se na něj poprvé za týdne. Ukázali jste mi, co znamená mít rodinu. Soudní síň byla menší, než Martin očekával. Seděl vedle Aničky a jejich advokáta, zatímco naproti nim zaujali místa Tekina právní zástupce a sama paní Kratochvílová. Martin si tetu prohlédl poprvé. Byla to hubená žena kolem 50 s ostrými rysy a nepříjemným výrazem. Když se jejich pohledy setkaly, tvářila se tak, jako by se jí Martin protivil. Soudce, starší muž s šedivými vlasy, si prohlédl spisy. Projednáváme věc opatrovnictví nezletilé Aničky Novákové. Slovo má zástupce žadatelky. Tekina advokát začal s formálním projevem o právu krevní příbuzné. Moje klientka je jediná žijící příbuzná dítěte a má právní nárok na opatrovnictví. Pan Svoboda je pro dítě pouze cizí osoba bez jakéhokoliv právního vztahu. Soudce se otočil na Martinova advokáta. Co říkáte na toto tvrzení? Pan doktor Novotný vstal. Vaše ctihodnosti, právo na opatrovnictví má ten, kdo dokáže nejlépe zajistit blaho dítěte. Předložíme důkazy o tom, že paní Kratochvílová dítě týrala a zanedbávala. To jsou lži, vykřikla teta. Soudce poklepal kladívkem. Paní Kratochvílová, budete mluvit, až dostanete slovo. Následovala prezentace důkazů. Lékařská zpráva, výpovědi svědků, zpráva od sociálních služeb. S každým novým důkazem se Aničce ulevovalo, ale teta vypadala stále rozuřeněji. To jsou všechno spekulace, protestovala, když dostala možnost reagovat. Anička byla problémové dítě, které si vymýšlelo příběhy. Jak vysvětlíte lékařskou zprávu o podezření na domácí násilí? Zeptal se soudce. Byla neobratná. Pořád padala. Anička se otřásla vedle Martina. Vzpomínky na čas u tety ji stále děsily. Soudce se obrátil přímo na ni. Aničko, chceš něco říct soudu? Anička se postavila na třesoucích nohou. Pane soudce, já nechci bydlet u tety. Bála jsem se jí. U pana Svobody jsem poprvé po smrti rodičů šťastná. A co si přeješ? Zeptal se soudce laskavě.
Chci zůstat s Martinem a Tereskou, řekla pevně, přestože se jí třásl hlas. Oni jsou moje rodina. Teta se postavila. Ona nemá právo si vybrat. Je to jen dítě. 15letá má právo vyjádřit svůj názor, odpověděl soudce klidně. Martin sledoval Aničku s obdivem. Přestože se bála, našla odvahu mluvit pravdu. Soudce si ještě jednou prošel všechny dokumenty. V soudní síni zavládlo napjaté ticho. Martin dážel Aničku za ruku a cítil, jak se třese. Paní Kratochvílová, obrátil se soudce na tetu. Můžete vysvětlit, proč jste nezletilou před měsíci vyhodila z domu? Teta se na chvíli zarazila. Ona odešla sama. Byla neposlušná a... Máme svědectví sousedů, kteří viděli, jak jste ji vystrčila ze dveří, přerušili soudce. A také máme lékařské záznamy o podezřivých poraněních. To není pravda. Soudce se otočil na Martina. Pane Svobodo, uvědomujete si finanční a právní odpovědnost spojenou s opatrovnictvím? Martin se postavil. Ano, vaše ctihodnosti. Jsem připraven převzít plnou odpovědnost za Aničku. Finančně i jinak. A jak hodláte zajistit její vzdělání? Anička je výjimečně nadaná studentka, řekl Martin hádě. Už je předběžně přijata na místní gymnázium. Udělám všechno proto, aby mohla studovat až na univerzitu. Soudce se na něj podíval vážně. To je velký závazek pro samoživitele. Anička není břemeno, odpověděl Martin pevně. Je součástí naší rodiny. Soudce se odmlčel a pak se obrátil na Aničku. Aničko, napsala si soudu dopis. Můžeš nám říct, co jsi v něm psala? Anička se postavila s rukou, která se už tolik netřásla. Psala jsem o tom, jak se můj život změnil od chvíle, kdy jsem poznala Martina a Teresku. U tety jsem měla strach jít spát. U Martina se cítím v bezpečí. A co tvé plány do budoucna? Chci dokončit školu a studovat medicínu, řekla jasně. Martin mi pomáhá věřit, že to dokážu. Teta mi říkala, že jsem k ničemu. V soudní síni byla slyšet pouze Aničkina slova. Soudce se ještě jednou podíval do spisu. Soud přerve zasedání na 15 minut k úvaze. Ty minuty se táhly jako hodiny. Martin, Anička a jejich advokát čekali na chodbě. Teta s jejím právníkem stála na opačném konci. Jak to vypadá? Zeptala se Anička tiše. Dobře, ujistil ji advokát. Soudce kladl správné otázky. Když se vrátili do síně, soudce se postavil. Soud rozhodl. Martin cítil, jak mu buší srdce. Na základě předložených důkazů a po uvážení zájmu nezletilé osoby soud přiznává opatrovnictví nad Aničkou Novákovou panu Martinu Svobodovi. Anička se rozplakala úlevou. Martin ji objal a cítil vlastní siluzi na tvářích. Teta vykřikla něco nerozumitelného a rychle opustila soudní síň. Je to konec? Zeptala se Anička mezi vzliky. Je to začátek, odpověděl Martin a usmál se. Začátek našeho společného života jako oficiální rodina. 3 roky později se Martin probudil zvukem smíchu z kuchyně. Byla sobota a celý dům voněl čerstvě upečenými palačinkami. Aničkina specializace pro víkendové snídaně. Tati! Anička mi dovolila pomoct, křičela nadšeně Tereska, nyní už 9letá školačka z copánky pevných mouky. Martin se usmál a vydal se za hlasy. Našel Aničku, teď 18letou maturantku s vyznamenáním, jak učí Teresku obracet palačinky. Opatrně, musíš cítit správný moment, vysvětlovala tápělivě. Vidíš ty bublinky na povrchu? To znamená, že je čas. Tak takhle. Tereska úspěšně obrátila palačinku a zatleska si. Martin se opřel o rám dveří a sledoval je. Za ty 3 roky se toho mnoho změnilo. Anička dostala stipendium na lékařskou fakultu, její sen se splnil. Tereska se stala jednou z nejlepších žákyň ve třídě, díky Aničkyně pomoci a trpělivosti. Ale nejdůležitější změna byla neviditelná. Všichni 3 konečně věděli, co znamená skutečná rodina. Dobré ráno, spáči, pozdravila ho Anička s úsměvem. Dobré ráno, dcero, odpověděl Martin automaticky. Už dlouho ji nenazýval jinak. Po snídani se vydali na procházku do parku, kde se před lety Martin poprvé setkal s Klárou. Anička to místo znala,
Martin jí o tom vyprávěl. Myslíš, že by byla mamka hádá na nás? Zeptala se Tereska, když seděli na lavičce. Martin se podíval na své 2 dcery. Určitě by byla. A myslím, že by měla ráda i Aničku. Určitě by ji měla ráda, souhlasila Anička. Vychovala úžasného muže. Cestou domů potkali paní Novákovou, která jim mávala z okna. Sousedé si už dávno zvykli na jejich netradiční rodinu a někteří z nich se stali opravdovými přáteli. Mimochodem, řekla Anička, když došli ke dveřím. Včera volali z dětského domova. Ten malý chlapec, o kterém jsme mluvili. Martin se na ni podíval. Jakub. Pořád nemá rodinu. A je mu už 10. Martin se usmál. Věděl, kam Anička směřuje. Po 3 letech spolu dokonale rozuměl jejímu způsobu myšlení. Myslíš, že by se mu u nás líbilo? Zeptal se. Náš byt je malý, připomněla Tereska prakticky. Malý, ale pevný lásky, odpověděla Anička. A tak začal další kapitola jejich příběhu. Protože někdy stačí jediný okamžik laskavosti, aby se život obrátil na ruby. A někdy stačí otevřít náruč jednomu člověku, aby se naučil otevírat ji i dalším. Martin Svoboda začal jako samoživitel s malou dcerou. Stal se mužem s rodinou, která ukázala celé komunitě, že láska není omezena káví, ale záleží na ochotě podávat pomocnou ruku těm, kdo ji potřebují.